Dobré, tak Zdeňa, teďkon druhý řečník, nám vypráví o svém experimentu s kartou, nevím jakou, řídící kartou, vítahovou řídící kartou. Kde vás vítáme? Řekněme to tak, od hardwareu k internetu věcí a výtahu. Nebo internet věcí ve výtahové technice, tak. Aby byl přesnější. Zdeňa o sobě tvrdí, že neumí vůbec JavaScript a vůbec není webař a tak dále, ale zrovna vidíme JavaScriptovou vizualizaci ve vizualizačním frameworku D3.js, který komunikuje přes WebSockety s nějakým kusem jako hardwareu. No, na kameru to dává dobré. Nejen. Musí tady starací myška. Není on součástí tento malý program, ne? To asi to nějak obyč, asi se přesně. Ne, já tam víc, já začnu... To... Co je to kolečko? Šipečky chápu, rabinové volby. Máš tlačítka v kabině a máš tlačítka ve stanicích. Já mačkám a nic nejede. Nic nejede. Máš blbý telefon. Ukáž? Musíš si to zvětšit a má to tlačítka. Takže opravdu je to takový můj experiment. Prostě před 10 nebo před 12 lety jsem ještě nebyl ani ve firmě, jsem ještě dokončil vysokou školu, prostě se... No, přišla velká zakázka od fakultní nemocnice Hradec Králové, kdy chtěli vlastně vyřešit nějaký systém monitorování provozu výtahů v nemocničním areálu. Prostě z důvodu servisní zásahu, účtování, vyúčtování potom servisní zásahu a tak dále a tak dále. No, vyvinul se systém takový, jaký se vyvinul, bohužel, prostě samozřejmě 10 let, 11 let to tam nějak běží. Teď po 10 letech to začali řešit. Ten systém už je těžce za zenitem, že prostě bylo to vyvinuté, bylo to prostě poplatné v době toho vzniku. No, nevhodné technologie, nevhodný programovací jazyk, C++, no tehdy nic jiného nebylo. No, nic lepšího, takže se použilo to, co bylo. No a dneska prostě už je to de facto nevím. Udržovat se to ještě jakž takž dá, ale prostě vyvíjet tam nějaké nové věci, to už nejde, ty nástroje už neexistují. A celkově prostě C++ to v tom někdy dělal, tak ví, že ten jazyk je nepříjemný. Nebo dokáže být nepříjemný. Vzhledem k tomu, že prostě přišly nějaké požadavky, tak jsem to odmanéžoval na svého mladšího kolegu. A já jsem si říkal, prostě neměl jsem v té době pořádně něčeho píchnout. Jo, tady to tak nějak zhrnul ty důvody, neměl jsem něčeho píchnout, což není dobré říkat svému šéfovi. A tak jsem si říkal, zkusím udělat nějaké takové demo. No. Narazil jsem na nějakou literaturu Node.js, říkám, zkusím to postavit nad tím, vypadá to zajímavě. Vyzkouším si aspoň věci, které už mám hotové, jako například knihovnu, no, komunikační knihovnu právě pro tu naši řídící kartu, která je teda psaná v C-Sharpu do Plutu. Jo, tady je... Aha. Je to tu vidět. Představil jsem si nějaký hrubý koncept toho projektu, kde samozřejmě dole na té nejnižší úrovni je samotný řídící systém, což zde karta vlastní, jo. Ta je propojená vlastně, to tady spolu jediným rozhraním, prostě RS-232, jako de facto... Commit. Commit neznačí. Já vím, ale pro nás neznáme. Jo, RS-232, což je takový de facto standard pro jako servisní rozhraní u těch řídících systémů, byl standard, hraje USBčko. Jo, nad tím jsem vlastně postavil agregátor, což nazval jsem to agregátor, ale je to v podstatě nějaká aplikace v C-Sharpu, která využívá té knihovny z definici toho komunikačního protokolu, který je poměrně složitý a zabral by na vlastní přednášku skoro. No, tento agregátor potom sám disponuje TCP klientem, který se připojuje potom nějaký TCPkový server. Tohle vlastně jeden velký balík, jedna je docela, dalo by se říct, aplikace. Agregátor, to je PC.
tom případě. Může být PC, může být cokoliv jiného. A ty máš co? PC. Já mám teď na PC, protože jako teď to chci implementovat ještě do nějaké desky. A nevím, mám tam nějaké vývojové kity, ale de facto bys to mohl dát do čehokoliv, do toho tvoje Raspberry, do čeho. Jo, ale asi bys to asi ne v C#, musím bys to přepsat trošku. No, já mám implementaci v C, ale ještě není nějakou úplně vychytané, takže nebyl by to problém. Jo. Jo, šlo mi o to, aby tady tahle aplikace, nebo to gro, to jádro, aby zůstalo takový univerzální. Jo, v podstatě ho nezajímá tady ten zbytek, jaký je ten řídící systém, protože my samozřejmě za 25 let existence firmy už těch řídících systémů je víc verzí, jo, tak ty starší používají stejný protokol, nový řídící systém používá jiný protokol, tak aby prostě to bylo trošku platformy nezávislé, jo, tak jsem si říkal, tak co bych tam použil, tak vzhledem k faktu, že jsem se rozhodl pro ten Node.js, tak jsem si říkal, tak půjdu cestou nejmenšího odporu, použiju nějaký JSON, prostě teda tam pošlou JSONu a ať se s tím popere, jak umí. Jo, takže ten agregátor posílá data JSON, JSONu tomu TCP serveru, TCP serveru umí to samé poslat tomu agregátorovi. Jo, je tady nějaký web server, který mi posílá tu komunikaci. Jo, jinak bys to mohl řídit tu kartu. Jo. Je tady prostě ještě samozřejmě nějaký web server, který poskytuje de facto, nedělá nic jiného, než jenom poskytuje nějakého toho tenkého klienta. Nic víc. Jo, vlastně potom, co si stáhnete toho tenkého klienta, tak se naváže vlastně WebSocket spojení a to už vlastně probíhá de facto přímo s tím serverem, no, s tím TCPovým serverem. Jo. Takže vlastně tady prostě pendlují nějaké objekty. Je to hodně zjednodušené, jo. Samozřejmě není to tak úplně, samozřejmě tam by se dalo zařadit ještě nějaká databáze a takhle. Tomu se teprve chystám do budoucna. Nicméně proto, abych dokázal šéfovi, takže že to nějakým způsobem funguje, mi to zatím stačilo. Ten obrázek. Ne, to jste teď viděli. 4 barvy jsou. No, takže to jsou víc směrem věci, co jsem před chvilkou říkal. Ne. Jo, v podstatě v tom dotnetu je to celkem jednoduchý. Mám nějakou přídu lift, tam je celkového, tam má prostě nějaké vlastnosti, IDčko, aktuální stanice, cílová stanice, rychlost, jakou jde, směr, stav dveří, dejme tomu, může tam toho být samozřejmě víc. To jsem nepochopil, proč mi to tam přidával, ale tak asi to... Asi nečeká, že to je. Jo, prostě v podstatě zavolám nějakou metodu, která mi ten JSON prostě převede na stream byte a ten já prostě pošlu přes ten TCP socket na ten server. Stejným způsobem já pracuji s těmi objektama. Nebo s příchozíma datama. Prostě přijde mi nějaký stream dále, já si ho prostě převedu přímo na objekt. Takže co se týče té práce v tom C#, no, té komunikace, tam není nic moc složitého. Ta serverová strana, to už byl pro mě trošku oříšek, protože přece jenom jako JavaScriptem jsem neměl nějaké moc velké zkušenosti. Dělal jsem to kdysi před 14 lety nějaký projekt na vysoké škole, ale tím to pro mě haslo. Ale co mě to zaujalo, právě kvůli rychlosti vývoje, že jsem byl prostě schopný do té aplikace narvat jak ten socket server, tak ten web server. Nebylo to ani nějak moc kódu. A nebylo to vůbec špatné. No a hlavně mě k tomu vlastně přivedla tahle kniha. Nevím, jestli to znáte, tady tu firmu. Oni těch knih vydávají docela mraky. A prostě líbil se mi ten přístup. Co mám dokonce nějaké koupené knížky od Node.js, tak tam je to strašně složité. Oni prostě na první stránce řekli, tady si tohle si stáhněte, na druhé stránce už byl funkční skript, jo, a takovým způsobem je de facto celá ta kniha. Takže jsem si to prostě během dvou dnů jsem si prolouskal všechny ty příklady a strašně mě to zaujalo. Kam? Zkusím to na to. Už oni tam mají blogu, ten. Co? Ten Gamepad. Ne, nejako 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 nejako
kolem nodu se strhnul před dnes. Už to jako trošku to sleduju, ten vývoj těch webových technologií. Já vím, že kolem toho byl strašný boom, teď to možná trošku utichlo. Nevím, co zatím je, že to lidi začíná, jestli zase lidi přichází k ničemu jinému. Nicméně ta komunita je pořád velká. A co je na tom bezvadné, je právě ten balíčkový systém. Ten systém NPM, to je prostě bomba. Co je samozřejmě obrovská nevýhoda, aspoň pro mě, je ten JavaScript a ty jeho pověstných 15 dní vývoje. Spíš to v CaviScriptu, to se zjednouší fakt. Je to možné, ale nevím, jak by to tam potom vypadalo. Ten. Než to spustíš jako v tom nodu. To musíš kompilovat, jakože tam si ti prostě grafisky převedou JavaScriptu, ale jako obecně, když ten kód jako máš potom napsaný, tak to je čítanější. No však jasné. Nevím. Zkusím se na to ale asi jo. Takže nějak tak, no. Prostě Když jsem viděl, jak jednoduché je prostě v nodu rozjet TCP server, který opravdu funguje. Říkám, tak to jsem z toho byl jako fakt nadšený. Jo, prostě zdroják, který měl bratru 12 řádků, spustíme node.app.js a ono to fungovalo. Tak říkal, tak prostě zkusím to na tím postavit, kdyby nechtěl. Prostě vypadá to fakt báječně. Jo, opravdu. Opravdu to nic moc není, a tady jsem jenom nějaké prostě zachytání, nějaké události, nějaké eventy a ono to fakt fungovalo. Takže to bylo to, co mě vlastně zlomilo pro ten node. No. Ale samozřejmě tady se ukazuje už první výhoda prostě těch anonymních funkcí a toho. To bylo to, co mě způsobovalo největší bolesti hlavy. A právě tady ty asynchronní události a to, no, vlastně celý node jako takový je vlastně jednovláknová aplikace, že, ale těžce asynchronní. Já viděl jsi jakoby TCP server v C-Sharpu. To je tak jako... Já vím. Jakoby skoro stejně. Išlo spíš o to, že ta aplikace je multiplatformní, je jako jednoduchá jako ten zdroják relativně. Jo, jsem schopný si to hodit ve firmě prostě na virtuální Linuxový server a tam mi to prostě bude fakt čít. Což je žádné závislosti na Microsoftu nebo nějakého takového. Přesně, ale je prostě jednoduchá de facto administrace toho systému, to bylo to, co mě na tom lákalo. Samozřejmě C-Sharp je takový, to je trošku zase jiná. Co jsem tam použil za balíček? Tady určitě... Tady jsem tam použil ten underscore. Já nevím, jestli jste se zkoušeli, ale porovnávat JSON objekty, jestli se sobě rovnají, tak jako kdyby to člověk psal asi ručně, tak je to celkem pruda, ten underscore. On tam má nějaký compare JSON? Aha. Jako objekty, že? No, on to porovná. Což... A je to do hloubky, jo? Což jako jsem si říkal, já jsem člověk dneska ze zdechlý, tak... Prostě psát to určitě se mi fakt nechtělo. Navíc si říkal, prostě budu tam časem přidávat nové prostě části těch objektů a to bych se z toho prostě posral. Hmm. No, takže jsem využil underscore, pak už jsem o něm věděl, že? A funguje to pěkně. No, samozřejmě ten Express.js, to je aplikační rutovací systém, nevím, jak tomu správně říkat. To je framework. A vlastně to hlavní je socket IO, což je vlastně zapouzdření těch websocketů. Tam máte úplně nedávno celkem novou verzi, ne? Takže třeba tak měsíc zpátky. Já jsem totiž se socket IO hrál, jenom mi hrozně lehce. Asi jsem dostal tak daleko jako ty. A dobré, a pak jsem něco mě zajímalo, něco konkrétního. A našel jsem spoustu nějakých hejtů na to, že prostě to mají něco řečeno blbě, protože oni fungují jak v Node, tak to funguje na stejně toho prohlížeče, no, zase závislosti na prohlížeči, tam je ten způsob, jak to mají implementované, ne, že do Exploru, myslím, injektují nějaký iframe a v něm něco mají nějaký kód. Mají to prostě tak ošetřené, že teda podpora na straně browseru je pokrytá v nějaké šířce různými metodama. Ale pak jsem našel nějaké hejty na to, kdo si na to hrozně nadával.
možná ne, to, prostě to bylo to, to jsem měl tak nějak hlavně zapamatované, že to je taková ta knihovna, která se používá na tyto věci. No. A oni tam zjedívali nějakou jinou, a teďkom právě snad měsíc zpátky bylo, že Socket.io zase pokročilo nějakou další verzi dál a zase přinesli něco nového, takže asi pořád je to ta vlajková loď. Teďka přinesli 1.0, že jo, jakoby všichni hejtovali, že 0.94 bylo už jakoby půl roku a nic a měla by nějaká konference, já nevím. A změnilo se tam fakticky něco radí. Tak to bylo, to asi opravdu nevím. Ale jako, tohle mám jako zapamatované, že když bych jako s JavaScriptem něco dělal, tak Socket.io je to první, po čem šáhnu, jakože. Ale vím, že když jsem se v tom malinko nějak jako lípal, tak zase jak to máš, tak jsem našel i jako ty protinázory, že prostě existuje nějaká jiná, lepší zase knihovna, což zase bylo přebyto čas chvíli poté. Přiznám se, já jsem jinou knihovnu nehledal, protože to byla knihovna, která byla zmíněna prostě přímo v té knize, jo? Tak jsem to žádné další nepátral. Ale neměl jsi s tím žádné trable. Ne. Funguje to. Jo, ty lidi v těch výtazích jsou zaseklí, ale... Neštěstí na výtahu to zatím nikde použijte, ani využijte, zase používají na jednodušší systém. To z numerik to je v underscoreu, ne? Co? To i z numerik je v underscoreu. Je to možné, no, ale prostě tradiční byla z toho JavaScriptu, když to několikrát pak padlo a prostě porovnoval se dvě čísla, jedno bylo nan. Tak to bylo prostě jako ruská, za to dneska vítáme pačka, ne? Devítku a nic, sama jasná. Ale fakt reálně, Lukáš dneska nemohl přijít, že měl nějaké povinnosti doma. Ale dneska půl neřešil nějaký problém, že nám někdo zahlásil nějakou chybu a furt nevěděl, čemu to je. A potom zařval, nějak se začal hrozně smát, protože zjistil, že tam testoval, jestli je něco number. A bohužel ten none, jako not a number, no, je typu number. A to bylo přesně to, co on sám měl. Nějaké moje slide taky nehezky vypeklo, no. Takže proto jsem sám chtěl mít i z numerik a tím jsem si odstranit spoustu problémů. No, takže něco málo o těch websocketech. No, ta implementace je fakt triviální. Prostě zavoláte si npm install socket.io a máte prostě v aplikaci nainstalovaný balíček, balíček prostě s podporou websocketu. A tady stačí jenom prostě zavolat socket.io, listen na tu webovou aplikaci a hotovo 20. Emitujete sockety, přijímáte, no, emitujete prostě pakety, přijímáte pakety a jo, další logika už záleží čistě na nás. Další věc, co se na tom strašně líbilo, je opravdu jednoduchá komunikace a hlavně, co mi překvapilo nejvíc, je, že je docela rychlá. Což se dá pochopit, že opravdu je vlastně přímé tisíkové spojení, že Mají to prostě pěkně vymyšlené. Na tom klientovi je to vlastně stejně triviální. Zase prostě, pokud vám přijde paket, který začíná jako news, tak prostě něco proveď. Pokud uznáš za vhodné mu odpovědět, tak mu prostě pošli něco zpět. Triviální implementace a fakt to funguje. Věřil jsem vlastně něčím, ale pak to funguje. Nevím, co víc o tom říct, nejsem JavaScriptář. Mě na tom fascinuje ta jednoduchost a docela elegance toho zápisu. Co jsem použil na tom klientovi, jo? Protože s tím tenkým klientem se přiznám, jsem se hrál asi nejdýl, protože opravdu nevím, jestli když jste začínali s JavaScriptem, tehdy asi ještě Canvas nebyl, že? Nebo něco takového. Tak to kresí přes Canvas. No, nejdýl jsem se zasekal na triviální věci. Jo, prostě všude sáhlo dlouhé popisy, jak kreslit grafy, nějaké bar grafy, šílené. Kolečko. No a to je kreslit kolečko, trůhelníček, jo. Prostě udělali jednoduchou věc, že kontroluje barvu v rozích kolečka a normálně to nefungovalo. Protože záleželo na rozlišení, které jsem zrovna měl a on mi zjišťoval různé odstíny něčeho, než jsem si myslel. Prostě. Mm-hmm.
Kanvas nevěřím vůbec. Musíte nějaký vizualizaci, nepracujeme s Kanvasem, ale přímo se ZVG. Musíte s tím dělat celkem pěkně. Jo, nebo, no, takhle, ano. Jako takhle, používám vlastně Kanvas, ale do toho vlastně kreslím do SVGčka v té operace. Prostě přidám tam jako SVG oběd. A máš to kvůli kompatibilitě, aby ten Canvas jakože je víc podporovaný na příští prohlížeč? Já ti ani nevím. Já fakt nejsem webař, takže nevím jaká je výhoda toho. My na týdně máme webo. Na stránce prostě SVG a lomeno SVG a mezi tím máš nějakou prostě jo. Zápis, že se objedeme i bez Canvasu. Možná ho tam máš vytyčil. Je to, no možná ho tam vůbec ani nemám, že to přemýšlím. Mám totiž, že jsem SVGčko přijímal, kolovaníček není, ale je tam určitě kolečko tam je, čtverest, obdelník tam je taky, čaj taky. Takže nějaké limey a... A SVGčko v IEčkách moc není podporované. V 9 a výš jo, do 8 ne. 8 XP. A vytáhy jsou moderní. Ale mám pocit, že s tím Canvasem právě bylo méně problémů. Já myslím, že Canvas jako je na tom líp. Na Canvas je tam opravdu nějaké pojekty. Nemám tam Canvas. Jsi se fakt vypadl s tím Canvasem, že když jsem zjišťoval barvu bodu, tak on používá jiné body a prostě barvy jsou závislé na tom, jak to mají rozlišení. Jo, že opravdu složité věci, na složité věci je těch tutoriálů spoustu, ale na takhle triviality. Třeba udělat, já nevím, aby se to kolečko vybarvilo po kliku. Tam je totiž hlavní furgát v tom, že to SVG má trochu jiné názvy atributu, než si zvyklí z CSS a HTML. A třeba jako vyplnění kolečka je fio a teď nevím přesně, na co tam se ty atributy jmenují jinak, když děláš Já jsem našel krásnou knihu SVGčka JavaScriptovou, zapomněl jsem jméno, když tak to najdu. Ta se mi docela líbila, že přímo knihovna, když jsi tam kodoval SVGčko v tom knižku. Přiznám se, že mě osobně se na té D3 nejvíc asi líbilo ta možnost prostě práce s tím domem, jakože to prohledávání, je to ta selekce těch jo, podle třídy, podle atributu a toho. Říct, já bych ti vzal knížku, kde jsem koupil jednou, máme jakože vizualizace v D3, taková tenka, to můžu hodit, nebo si budu mít čas, tak ti tomu, jako kdyby si chtěl, to můžu učit, to máme koupené od toho Urily, a tam je to popsané pěkně. Jo. Tam je pěkné, že tam se právě dá namapovat nějaké data, nějaké fyzické elementy na té stránce, a já nevím, jestli používáš tam nějaký transition, asi jo, ne, to už jim. No a to je hrozně pěkné, tam se jenom definuje stav počáteční, pak transition a nějaký cílový, a on to dělá sám. To byla taky docela legrace, to mám setka, já tady mám nějaké transition, já tady transition, prostě nějaký počáteční stav a prostě transition do nového stavu. Do nového stavu, no. Jako opravdu bezvadné. Takže jak tam otvíráš, zavíráš ty dveře, jo? No. Já jsem se pokoušel v tom tvořit nějakým způsobem objektově. Takže jsem ta trojka je taková... Ne, jako já jsem si napsal jako zapozření, udělal jsem si nějaký důle, prostě nějakou třídu, ale zjistil jsem, že třeba je strašný právě problém instanci toho objektu přiřadit nějakou událost. Jo. Takže prostě jsem stejně musel některé věci jo, prostě vyhodit mimo tu třídu, jakože tam i do globálu. Tohle dělám, že ten CoffeeScript, že tam si vypneš jako class a on to potom jako takový ty, jak říkáš, hodící věci bokem a tak, on to potom prostě jako z tebe ošetří, že ty tam jako můžeš vstat objektově, akorát potom ten kód, co to vygeneruje se, tak není třeba takový jako čitelný JavaScript, ale dělá ti tam tohle jako, že můžeš vstat objektově. Jo, tady vlastně potom vidět, jakým způsobem se s tím pracuje. Prostě vytvoří se ta šachta, jo, která se vykresluje tady do... Prostě najde se nějaký prvek, jo, elevator, nebo prostě nějaký prvek, který má třeba elevator shaft, jo, do toho se vytvoří ta šachta. A už se vlastně jenom pracuje s tím, jo, nastav kabinu, nastav cílovou stanici a tady vlastně reakce událost na vlastně klik na to tlačítko té volby, co se udělá. Takže se vytvoří nějaký JSON s identifikátorem toho výtahu, sestavem těch požadavků a prostě se jenom přesepet pošle zpátky. Ano, to probublá a že to kartu. Strašně triviální, jednoduché. A ty pak posloucháš zpětně, co ta karta ti říká a podle ní dělá vizualizaci? No,
Nebo děláš vizualizaci po kliku, hnedka, anebo posloucháš? Ne. Posloucháš karta, to šlo. Takže... Ty obě parádní, mě by se s tím nechal tady trocit parádní náhodou, jako s tím tady jako... Cože? Mě by se mi s tím nechtěl drbat té D3 vůbec, jako to, jak jsi tady ukazoval. Nějaké otvírání dveří a posun. Tyjo, to by se mi nechtělo jako vůbec. No já se to dnes taky nechtělo, ne? Ale já jsem si říkal, tak když už se s tím nechal. A to jsi ukazoval jenom na nebo ještě pro mě. Ty šefové. No tak to je pěkné, tak aspoň to udělal nějak. Takže samozřejmě prostě dneska jste všichni poznali Twitter, Bootstrap. Hej, ale třeba já nevím, jestli ty jsi kvůli tomu, jakože to okomentoval jsem líný hrát se sestry a podobně. Já se to vůbec nestydím. To je prostě naprosto efektivní nástroj, jak do toho se skládat něco, co vypadá prostě použitelně a to by to nestaví nějakou překážku do cesty. To je prostě, já s tím fakt nemám problém. Ne, to by je to prostě fantastická věc, protože já osobně kaskádní styly nepochopil jsem do teďka, prostě já s tím mám obecně problém, jo? Třeba ve VPFku nastylovat nějakou aplikaci jednoduchou, prostě to je pro mě peklo, prostě mě to nebaví, se s tím hrát, kde co, který element, jaký mu nastavit prostě odsazení a to, prostě nebaví mě to, a ten Twitter Bootstrap na tom webu to za mě všechno poměrně elegantně řeší. No, otázka. To už je tady dokonce nějaké přetížené, ty stanice nemají být červené. Červená má být pouze cílová stanice, ale víš. No nicméně, teď se můžeme předhánět, jo. Prostě obrovská výhoda je fakt, že se ten výtah dá opravdu ovládat ze všech možných klientů, no, jestli tady to všechno pomačí. A to by svaké relátka, ne, ještě to dělám. No, jakože to jede nahoru. Jo, to je spuštěný simulátor. Ale jo, to cvaká, jo. Jo, tady vidíš vlastně. Počátečí stanici, cílovou stanici, stav dveří, když teď se otevře dveře, až naskočí Z, tak se to tam zavře. Jo, to je opravdu rychlá. Hej, a tohle je reálná karta, která se používá ve výtazí. Tak tohle je stará verze, teď máme SMDčkovou, ale je to fakt to samé, co používáme manuálně ve výtazí. A jak reagoval ten šéf? Tak jak reagoval si jako každý šéf, který k tomu nerozumí. Jakože šéfové málo by rozumí technickým záležitostem. Je to pěkné. Jo. Takže opravdu... Proto jsem musel otvírat ty dveře. No. Ano. Ne, ale to je jako reálně třeba... Třeba, nebo máš pocit, že to třeba vede k něčemu takovému, že byste prostě tak byli s tím internetem nějak spojení, nebo je to fakt jenom jako takový... Víš co, byly tlaky zejména v minulosti, ale teď poslední dobu to asi nějak utichlo, ale jako směřujete k tomu všemu. Jo, opravdu, my už pracujeme na mobilní aplikaci, prostě pro mobilní operační systémy. Takže budeš mít na telefonu napíšit tu webovku a... Tohle je extrémní případ ovládání, to jsem například jenom kvůli tomu, že to chal musel do té anotace, jo. Jinak bych se to vykašlal. Budu v tom pokračovat, ale... Tak jako motivuje tak. Ale když jsme to vytáhnul na tlačítka, tak mobil. Ale samozřejmě to už není, jsou požadavky, kdy byly požadavky zákazníků, že třeba chtěli ovládat výtahy, já nevím, někde z nějakého... Ne, ale třeba z vrátnice chtěli vyvolávat výtahy, jo? Třeba přišel šéf, tak prostě vrátnou už mu přivolával výtah. A takové. Takže tak jakmile budou jako na tom metu jako ledničky a nevím co a výtahy, proto, ta bezpečnost je na hovno, jako potom řeší. To je za prvé. Proto to chci používat jenom čistě pro jako demo. Prostě. Ne demo, ale... Pro správce, ne? Nebo pro jenom pro jako, obsluhu. Jenom hodně směrnou komunikaci, to znamená z karty venem, jakože monitorování stavu. Jo, ale zakázat absolutně jakýkoliv zpětný přístup, jo, to, což je opravdu nebezpečné. No. Sice oni na tom, oni to budou chtít do max, nevím, maximálně nějaký 10 nebo jezdového, ale... Třeba teďko my jak měříme ty spotřeby a tak máme prostě ty fyzické krabičky někde a tam je Atom nějaký, že to je to nějaké Arduino nebo něco takového. A při 14 dny
že máme nějakého klienta, nějakou významnějšího, tak on si objedná penetrační test, jakože si nás proklepnou, jako jestli nemáme v tom systému nějaké zásadní díry. A oni 3 dny tam nějak utali, něco s tím dělali, snažili se tam někde vlomit na nejrůznějších úrovních. A vytkli nám potom asi 5 nějakých bodů, z čehož ta polovina jako jednoduše řešitelná, to jsme třeba opomněli nějaké věci, nebo nejsou to nějaké zásadní. A druhá polovina těch věcí právě souvisela přímo s fyzickým tím hardwarem a s možností jako jak zabezpečit to, aby se někdo tam do nich nedostal, nebo to. A to není taková jako sranda, protože to, já třeba nevím, co máte přesně vy, tam za jednočipy, a tam máš ten apnel, že tam je teďkom v nějaké nové verzi 8 kilorámky, neumí to komunikovat po šifrované jako lince, a tam máš ty možnosti nějakým způsobem omezené, můžeš dělat jenom něco, ale jako nemůžeš s tím pracovat jako s písíčkem, které prostě má toho výkonu řádově prostě víc, nemůžeš tam si jenom tak říct, že budeš šifrovaně komunikovat, budeš tam dělat nějaké procesy okolo, prostě si omezený fakt v nějakém malém světě a neuděláš nic víc. Takže to potom musí řešit nějak jako okolím a obecně mi přijde, že čím víc jako na tom netu je takovýhle jednoučelových krabiček, které fungují, na které se najistuje Node.js nebo něco prostě a funguje to na první dobrou, je to hrozně paráda, ale to bude potom hrozně velký průser, až si toho všimnou všichni ti parchanti a budou to nějak zneužívat, protože jako já nevím. To je typicky tam, když mi pravděpodobně je, že jo, 1.0, no? Na které bude jako, aktuálně moje trojka, takže budou známé jako exploity na jedničku i dvojku. No, to je ten samý problém. Jakmile nemáš nějaký mechanismus, že to můžeš dálkově nějak updatenout nebo něco, tak to je prostě obrovský pluser. Jako a přijde mi to, že ten hype, že je úplně super, když můžeme jakoukoliv blbost, hrášek, jak jsme to začali připojit na internet, to je hrozně jako fajn, ale jakmile nemáš prostě pořešené to, že v nějakém dalším časovém horizontu máš nad tím nějakou moc, aniž bys tam musel fyzicky dojít a vyměnit to nějak flashnout nebo něco, tak to se vrátí jako za celou silou do toho, za jednotky let, jako. A to stejně, ale vždycky nemůžeš ani flashnout, jako, že ten hardware už ti to nedá, jako. Můžeš, jako, my máme třeba ten argument, konkrétně máme, jako tam mechanismus, že na dálku ho můžeme přeprogramovat. To jo, to jako jo, ale jako dostaneš se pak do stavu, kdy prostě budeš mít jiné hardware nároky, takže ty ho nedostaneš. Jo. Jako. To je pak o fyzické výměně, no, jako, že prostě musíš se držet nějaké ty nejdalší verze a dobré jsou ty LTS verze, že? Kdy prostě máš zaručeno, že se o to bude ten dodavatel nebo ten autor toho systému nebo frameworku dlouhodobě starat. Třeba jako my jdeme na tom Django, nějaké jako verze, která už jsou 3 další verze, ale prostě, že to má ten long term support, tak my na tom furt jedeme, ale víme, že to musíme posunout dál. Jestli to máš třeba 6 let nebo tak, jako to podporu a pak vlastně ty výtahy jezdí u dní, že jo? No. To máš jak XP, takže nedávavý případ. Zařízli jsme. 2003 takhle, ne, 2003, Office, tak by to skončilo skoro. Ale nevím, jak ale prostě, že skončí tí podpora, to, oni to sice anoncují už dopředu, už teďka. Tak až já to zkusím už tak nějak. Zkusím to nějak zakončit. No, co jsem se na tomhle zatím naučil? JavaScript je fakt divný. Nesedl mi moc. CaffeeScript. Fakt se na to vrátí, ale fakt. Myslím, že to není tím JavaScriptem, ale že to je tím jako asynchronním modelem. Jako na jednu stranu některé věci se mi tam docela zamlouvaly. Na druhou stranu mi tam chyběla, nebo je tam taková strašná nejednoznačnost některých věcí, třeba to v tom objektovém programování a některých těch přístupů. Prostě prošel jsem mraky různých tutorů a tak a prostě v jednom to dělali jedním způsobem, ve druhém to dělali zase druhým způsobem a prostě ke konci jsem se nevěděl, co teda dělat správně, jo? Protože chyběla mi tam opravdu taková jednoznačnost v tom přístupu. Nicméně, smířil jsem se s tím, něco jsem v tom spáchal. Považuji to za fakt takový webový assembler, dnešní nebo ten JavaScript. S trošku lepšíma možnostma a trošku lepší čitelnosti než assembler, ačkoliv jak kdy. To máš tu nejednoznačnost, že assembler je jasnější, řekl bych. Jak kdy. Jak kdy a taky záleží na tom, kdo v tom assembleru píše.
Ale to jsem se tě už zvukou říkal, že dřív se naučíte naprogramovat graf, než nakreslit kolečko. Jo, to je zase prostě vina, nebo ne vina. Prostě chybí mi, možná je to můj problém, že třeba neumím hledat ty správné. Neznáš ty termíny, ty na které reaguje Google. Ano, neznám ty správné termíny, ale... Ale třeba tohleto konkrétně, já jsem právě na to dnešní sezení jsem neobjednával žádné knížky, protože jsem zjistil, že jsem měl vytipované nějaké tituly na tom Overeem, že bych zase koupil, ale skoro všichni měli release jako buď to tento měsíc, nebo červenec, nebo srpen, prostě, že to bylo tak nějak odložené. Ale mám třeba v plánu koupit knížku o SVGčku, jako takovou bychli, kde máš čistě SVG, protože ono fakt jako nic není. Jsou nějaké jako na netu, jsou nějaké jako na Mozile, je celkem jako hodně toho, ale tištěného o SVGčku toho zase až tak moc nevyšlo. A třeba to konkrétně, protože my v tom jako aktivně děláme a častokrát jako fakt nevím, jsou takové niance, takové úplně drobné, že třeba my jsme řešili, že máme nějaký graf a chtěli jsme nějakou jednoduchou formou udělat responsivní, že když se na to díváš na mobilu, tak aby ta stránka nebyla třikrát širší než telefon a nemusel si scrollovat do boku, tak prostě tam je možné na tom obalu, na tom SVG přes nějaký atribut aspect ratio, se to jmenuje tak nějak, říct prostě nějaké fyzické rozlišení a on to vždycky při toho vnitřku a on to přizpůsobí tomu vnějšku. Ne, v tomhle případě. My jsme s tím fakt jako bojovali a na tom SVG jsme přišli tam jeden atribut, který to dělá. Nicméně Lukáš potom se došel do nějakého stavu, kdy tam kreslil nějaký graf, který byl na výšku nižší než obvykle a celé se to nějak chovalo nějak divně, chvilku googlil a zase v tom SVG je nějaký jiný atribut, ve kterém řekneš, že když je výška menší než šířka, tak použij tohle, když je šířka větší než výška, tak použij tohle. Jako úplně, tam je spousta takovýchhle niancí a hrozně se mi na tom líbí, že my prostě do nějakého elementu vykreslíme s nějakou složitostí graf a potom jenom dotuněním jako pár detailů, které fakt jako nevíš, jako které musíš složitě hledat, tak se s ním dělají jako kouzla a jde to vidět jako pěkně fakt na telefonu, na tabletu, prostě na monitoru, tak třeba v tomhle jako si myslím, že ještě strašně moc jako rezerv, že nevím. A je to takové, mi to chvilkama připadalo, že třeba to SVGčko má takovou vlastnost, jak kdyby si pracoval s nějakým Photoshopem, nebo tak tam třeba můžeš dávat fakt vrstvy nad sebe, můžou mít různou průhlednost, můžou být různé masky. A my to fakt jako aktivně používáme, to je hrozně jako zajímavá technologie. A hlavně třeba, když s tím začíná, tak třeba začíná dělat s tou D3, která generuje ty grafy, nebo dělat ty vizualizace. Teďka jako chci něco udělat, ale neví, jestli má právě hledat dokumentaci D3, nebo SVGčko a tak, že člověk jako nezná to SVGčko, ten podvozek, což sama o sobě prostě je třeba tam jako tolik věcí, kolik je HTML a CSSku, tak potom je to jako těžký a ty zdroje jsou fakt jako nic moc, no, na tom internetu, že prostě dohledat tu nějakou dokumentaci a tak je těžký a takže nějaký třeba prostě někdo naštudovat a potom třeba se vezmu tu detroiku, když člověk ví, jako, co od toho čeká, no. Co s ním jde dělat. No. Tak já jsem právě výšce, já jsem viděl o ty detroice, takže jsem šel prostě hned potom. No. A tak to je klasika, no, no, začínáš prostě, grafama. No. No. Tak tady jsem konečně vzděl spodobané kolečka, takže... Říkal jsi, jde to. A teď jak? No, přesně. Jinak docela mě pomohla tady ta stránka, ta Code Academy nebo Code Academy. Tady jsou celkem pěkné věci. Takže to je někdo velký, že? Pro amatéry, jako jsem já, nebo pro začátečník, jako jsem já. No. Já opravdu prostě metodou dětských kručků. Dokonalosti. No to tato stránka se mi poměrně... A s tím Code Academy stojí Microsoft nebo nějaký velké zvíře? Já nevím, člověče, jsem nepovolil. Narazil jsem na ně prostě nějak pohouzený, když jsem právě hledal nějaké takové tutoria tak. Mm-hmm. A jako docela se mi ty příklady líbily. Když jsme ještě řešili nějak ty miance z D3, tak jsme používali hrozně rádi ten JS Fiddle, nebo... Mm-hmm. Teď jsme si předávali koupit, to je taky pěkné, to je hnedka tam taky krásný. No a něco pro filmovníky hvězdných válek, JavaScript. takže tak, no to je asi konec prezentace. Tak se ještě poklikám. Jestli si chcete ještě poklikat, to vás zajímají některé části kódu, jak jsem co...
Mě zajímá, co se děje tady. Implementoval? Jak to bliká svítí? No. Okay. No, tak říkám, to je můj dítě. Já jsem vyroval několik let svého života. Jsi třeba navrhoval i ten hardware? Hardware ne. Jako rozumím tomu hardwareu, ale navrhovat se mi to fakt chce. To je strašná problém. Ty máš nějak vymýšlené, jak to budeš jako verzovat. Tady máš teďka stavit na ten lift, jako teď tak, a teďka budeš mít určitě lift spojit. Hrátka, tady. Jako myslíš, no, co ty teď? Jakoby teďka ten komunikační, ten DTOčko, jako mezi těma dvěma těma. Zkusím udělat jako tu aplikaci trošku komplexněji, jo, a potom to zkusím uzavřít jako nějakou finální verzi prostě s nějakým prostě pevným rozhraním. No, obecně s těma novými službama je dobré na to myslet, že to už musím jako upgradeovat. Určitě, ale víš co, já mám obrovskou výhodu v tom, že ta karta jako taková se nemění. Jo? To znamená, co tam je jako třeba v parametrech. Jo? Maximálně počet dveří, typ dveří, počet pater, typ pohonu a de facto je to vše. Jo? Z toho základního provozu tě zajímá v podstatě, jestli karta funguje nebo nefunguje. Jo? A jestli tam jsou nějaké chyby v buffer nebo nejsou. Říkám, takhle daleko, jak říkáš, tak jsem se ještě nedostal. Asi se tomu určitě do budoucna nevěnoval. Mě se to zrovna řešili, to verzování toho API, nedávno celkem. Zatím takhle nejsem. A stavili jsme se zatím k tomu tak, že prostě když máš jakýkoliv webové rozhraní, tak vždycky bylo lomeno, V1, 2 a tak dál, lomeno a pak nastarovalo nějaké to. Takže se vždycky vystavil nějakou verzi, která uměla nějakou funkcionalitu, a když přišel po roce nějaký upgrade, tak jsem udělal verze 2 a zase jsem udělal nějaká další funkcionalita, která nemusela být kompatibilní s tou verzi 1 a tak. A tak dál se to jako šinulo, ale pak jsme to nějak řešili a Honza Javorek z Brna, ten se tomu nějak věnuje a právě jsem mu psal, co si on o tom myslí, a on právě říkal, že to už je takový jako zatracený způsob, jak by se to mělo dělat. Dává ten prefix V číslo, že to se dává pryč, nechává se to doma na tvrdo, prostě že hnedka od toho rootu dál to dáváš. Protože tím, že se zbavíš těch verzí, tak si naopak zase otevíráš dveře k tomu, že můžeš v čase to API rozšiřovat. Ty tím V1 nebo V2 zakonzervuješ nějaký stav, který platí teď. Tvůj návrh prostě nějakého rozhraní je daný tím, že V1 a bude stabilní dlouhodobě. Ale potom jako časem přijdeš s tím, že potřebuješ něco udělat nového a nemůžeš do verze 1 už nic přidávat, uděláš prostě verzi 2, která bude obohacena o nějaké další funkce. A když bys šel do extrému, když si v čase šel dál a dál, tak najednou budeš mít potom problém, že musíš udržovat při životě strašně moc verzí, nebo dávat těm lidem najevo, že oni třeba udělali nějaké hardwareové zařízení, které je spjaté s verzí 1 a nemáš šanci prostě máš šanci, ale naštveš strašně moc lidí, když to rozhraní verze 1 vypneš, protože je strašně staré. Když tady bys měl ten vývojový jakoby, přístup, tak tam neustále zachováváš tu funkcionalitu, ale rozšiřuješ ji jako organicky u další věci. No, takhle, dokud to můžeš, jako jenom rozšířuješ, tak je to v pohodě, že jo? Jako když chci vidět nějakou breaking change, tak přesně máme vlastně vytvořený, nebo přesně máme vlastně koncipovaný ten protokol v té kapři. Úplně přesně tak, to znamená, prostě na počátku, no, před třemi lety, ten protokol třeba podporoval polovinu věcí, jo? Prostě časem přidávali, protože ten protokol to umožňuje. Jo. Můžeš to teda tak, že jako z toho, že to jako budeš přesně vlávat, víš, jako dokud to máš, jako by... Záleží na tom, jestli se s tím to zařízení se poradí, no, jako to konkrétně. Ne, to můžeš přesně vlastně na tom serveru. No však jako jasně, ale jako jestli ta implementace potom těch zákazníků si poradí s tím, že mají ošetřeno to, že nějaké API může přesunovat někam jinam, to nemusí být úplně jasné. Víš, jako tobě přijde... To přijde, nebo jako jo, počkej, to jsem špatně pochopil, jako že na serveru, že už by si vracel do klienta už
Dokud si v té bezpečné části tam neděláš žádné změny, jenom přidáváš, tak to můžeš jakoby nějak redirektnout a potom... Je právě, my máme takový tlak, že jako třeba někteří lidi se už ozývají, že by chtěli nějaké API u nás. A já se tomu celkem jako bráním, protože to je taková obrovský závazek. Oni po nás vidíš jenom něco dostat, jako by to bylo. A to smrdí, protože jakmile vystavíš nějaké API, tak oni už si na to napíšou nějakou funkcionalitu a pak budou prostě se ozývat, že se to rozbilo. No, a já prostě, dokud nemáme jako hlavu vyčištěnou od nějakých jako interních věcí a o tom, že bychom chtěli fakt se na tohle jako zaměřit, tak si mi to nechce ani trochu. Jako to jim radši řeknu, že ne, ať si počkej dalšího půl roku nebo něco. Odkážem na to, že ta webová apka stejně všechny data si tahá, tak ať si jako nasimuluji prohlížeč, ať se přihlásí na hlavní stránce, tak si vezmou kuky a skupí si, že usáhnou na ty data. To teďka řešíme, ale všichni vyjou, že to je taková, je prostě jako, že... Všichni vyjou, že se to rozbije. No, že se to, no, že se to může jako někdy rozbít, že to je prostě provizorní, ale zase jim to stačí, že jo, mají to chcou, ale my nemáme ten závazek, protože to musí prostě fungovat jako až do smrti, jo. To je takové stresující, fakt, nebo no, jako fakt nechce se mi prostě pouštět, vidím v tom velký závazek, že jakmile vystavíš veřejné API a je nějak specifikované, tak myslím, že to stabilní. Twitter to taky jako louská, že jo, jako Google, jak ty jsme, prostě když se nasere s Microsoftem, tak to vypne jako jen proto, aby Microsoft nasral to. No, ale rozumíš. No, ale to máš aj o tom, že prostě my jsme třeba kupovali nějaký hardware od Angličanů a ty měli natvrdo v sobě jako firmware, který posílal ty data na nějakou jednu konkrétní IP. To byla nějaká aplikace třetí strany, to nebylo vůbec naší režii. A ti parchanti po asi dvou letech, činnosti dvou, třech letech, tu svou službu zpoplatnili, to byl ten záměr, oni získali investice, byli asi dva roky prostě free, posílejte k nám data, co chcete, a jakmile si ty ovečky jako k sobě dostali, tak jim ze dne na den, to bylo psycho, to fakt normálně bylo, že žádná, jakože za měsíc změníme cenovou politiku. Ode dneška platí jako tyto podmínky. Naše si to bylo tak, že všichni stávající zákazníci jako byli nenačení, ale když si chtěla registrovat se jako nově, což my jsme jako další zákazníky přesně registrovali, tak už to bylo za nějaký poplatek. A my jsme to spočítali, kolik nás to stálo ročně a to my jsme se dostali na brutální čísla. Takže jsme jako byli už, my jsme v té době měli už rozkutali nějaký svůj systém, takže to jenom urychlilo ten vývoj, že jsme se prostě dostali do toho, že jsme domlaskli ten svůj a data si sbíráme sami. A právě ten kamarád, který se mi ozval teď s těma vodoměrama, říkal, že nebo mě takovou představu, že by do těch fyzického hardwareu dali nějakou vazbu na službu třetí strany, buď to Dropbox nebo Google, a to je prostě past, to prostě nemůžeš, to musíš posílat na svůj server, po kterou máš zprávu a tam případně to můžeš nazývat na Dropbox, nebo tam máš jednoduchou na jednom místě jednoduchou změnu, jak to můžeš posílat dál, ale jakýkoliv fakt závazek, že do fyzického kusu, k kterému nemáš nadálku přístup, dáš nějakou vazbu na něco, co nemáš pod kontrolou, to smrdí prostě obrovským pusem. Ale to na druhou stranu, ty můžeš skončit dřív než ten Dropbox. Můžeš, ale tak jako... Ale s tím to jako neděláš ten kšef, že jo? Ty děláš s tím, že prostě... Můžeš to nějak... Ty ten Dropbox, že? No. Jinak to je, že prostě chodí... Ty pakety. Setkal se s tím, že ti nějaký paket nedošel, nebo tak něco? Já jsem se s tím setkal. No právě já jsem si říkal, jako, že uzavřel... Když ty je pořadí a že nepřišel. Zrovna u těch výtahů. To je to takový dojma. To nevím, že to na lokále, tak to asi chodí všechno. Jo, no, to je to bude jako na internetu, tak to bude jako... Jako když si tam vybral, používám nový jednodušší systém prostě pro monitoring. Já prostě propojil tu řídící kartu s GSM ránou. A prostě pokud je karta mimo provoz, další dobu, než je než definovaná, tak už SMS-ku jsem v poruše, nebo nemůžu fungovat, protože...
se stalo, že jsem dělal vlastní server. To právě stačí. Tak jsem vypadnou komunikace kdykoliv, tak se to zase zbrchá, ne? Co? Že to šlo, jo, to ale... protokol posílá, kde je ten výtah, na které patří a jak je, v jakém stavu, ne? To je právě to, jestli posílá, že? No, takže to se zbrchá, když vypadne paket, tak vypadá to chvilku do hodinu. No, už když přijde v opačném pořadí, třeba, když se musí vyhrnit. Nezaručuje, Socket nezaručuje vůbec nic, ani pořadí, ani... Já nevím jak Socket, ale mám právě rozdíl mezi TCP a UDP. Cože? Rozdíl mezi TCP a UDP. TCP to nezaručuje. Tady na TCP ti to dojde, no, kde bych to tam si dojít, ale... No. Ale, to ale pořadí jako... No ale já jsem už teda žil domění, že i to pořadí je tam zaručeno. Ne, že, a je nějak zaručeno, že vůbec ty pakety chodí vždycky stejnou cestou? Není, ne? Není. To se může dynamicky měnit a právě ta cesta se tím může nějak jako změnit. A v důsledku se potom třeba to pořadí... Tak jo, jasně, jako to dává smysl. Jako dělakování a tak, víš, takže než jeden prostě může jít rychlejší cestou, než tam je ale jako... Prostě žil jsem v domnění, že ty TCP právě to řeší a nemusíš to řešit ty na té aplikace. Ale to UDPčko je rozdíl, že ty si můžeš akorát objednat, že ty data budou chodit k tobě a nemusíš to mít jako za na to spojení jako definované. Nenavazuje se spojení. Ten, co vysílá, při UDP, ten, co vysílá, nečeká na potvrzení té proti strany, že to došlo. On to tam vyšle. A je mu to jedno, jestli mu to dojde nebo nedojde, tak to už prostě... A v jakém pořadí, no, je. Jestli vůbec, to nic neřeší ani jedno. Právě na UDP, kde tehl právě ten starý systém, nebo jeden z těch ten starý systém, což se ukázalo jako... A jak jste to řešili třeba ty to, co nedorazilo? Možná nějakou redundanci, ne? To posílá vždycká, ne? Posílá to vždycká, nebo... Prostě to nevadilo, že to ono to má, ono totiž tam je obrovská výhoda v tom, že ta síť je uzavřená. Jo, to je opravdu, oni na tom musí celá dvě sítě, ono má jednu síť jakoby vnější, nějakou doménovou, nebo síť prostě přes kterou všichni uživatelé, nebo ti účastníci přistupují na internet a tak. Pak má síť vnitřní, které nemá přístup skoro nikdo, ale na které jsou navěšené všechny vlastně řídící procesy. Výtahy, všechny tyhle věci, které právě, jak ty říkáš, které je důležité nějak zabezpečit toho vnější, toho okolí, jo. Tak to jedou na uzavřené sítě. No ne, ale že ta aplikace se vyrovnala s tím, že jí něco nedorazilo. Nevadilo to prostě, takže jste to nemuseli řešit. Ne, tak proto to nedorazí, asi jedno, když to nedorazí, tak když to nedorazí, tak o tom prostě nevíme. Jo? Tak tam vyskočí chyba, že se ztratili data nebo něco takového. No, ale většinou to mají tak zafiltrované. Já teď ale chci nějak zpochybňovat tvoji práci, ale mezi nejlepší historky, když už jsme fakt jako v krizi, tak si vždycky vzpomene na tom, jak padají letadla a jak vítají prostě maskují přerušení. To má teď vytáhne z krize. Takže a výtahem už nejezdíš, jo? Jezdím, jo. Do určité doby. Ale jako ta praxe je vždycky trošku jiný, než jako co si, víš co, tady je to všechno o tom, co si můžeš dovolit. No. Jo, samozřejmě pokud by to byl systém, který hlídá třeba ti řídí životní funkce nebo něco takového, tak samozřejmě to je nesmysl. No. Ale u toho výtahu je spousta dalších zabezpečovacích prvků. Tam jako mimo ten firmware a tyhle ty věci, tak jsou tam asi i jako mechanické, že jako pojistky. Tam musí být, tam musí být. Tohle je považované za nebezpečný prvek, takže tam je ještě bezpečnostní řetězec a další zabezpečovací. Otázka je, jak se tomu staví ti vývojáři těch bezpečnostních prvků. Ne, pohodě, ať dělají dobře. Však máme řídící kalku. Není to sranda, pokud chceš vyvinout opravdu jako bezpečnostní systém, tak to stojí nemalé prostředky a za druhé to je dost práce. Musíš mít certifikovaný ten hardware, někdo už to musí zkontrolovat. Já tak nějak vnímám těch letadel, že prostě to tak vyznělo tehdy, jak na tom sítí bylo to IT Vivo, že prostě je daleko jednodušší jet i dnes na 486, než si projet celý ten cyklus toho, že prostě schválí tím veškeré ty hardwary a prověrky. To je jako na pohovoru v roce, co dělá. Jsem dělal právě v nějakém těch hranicích, v nějakém éru nebo něco takového. A ten vykládal, že tam
že tam měli, že tam je nějaký systém jako databázový, který prostě hlídá tady tohle, jako ty revize a tak, jako že nějaký konstruktor něco udělal, tak jako aby bylo, už jako když to letadlo spadne, tak aby bylo pak nakonec vidět, z kterých dílů bylo udělané a tak. A říká, že tam měl nějaký administrátor, který prostě vůbec nechtěl říct, co dělá nebo tak. No a tak on pak si nějak jako zlomil nohu nebo něco takového, tak do toho musel jít nějak hloub a zjistil, že prostě jako za oplatu tam těm konstruktérům jako nějaké ty data normálně data vás změnil, ty vole. To mě taky. Černý trh. Mám kamaráda, co programuje vlastně do lokomotiv, nějaký ty řídící desky a radši jezdí vždycky tím posledním magonem, že tam je docela dobrá ta informační zóna toho lokomotivu. Hej, otec byl strojvedoucí, já si to možná říkám, nevím, jestli si nezapakuju. Otec byl strojvedoucí, jako celý život vlastně řídil vlaky a říkal, že prostě se stávalo, a to ještě předtím, než byly nějaké mikročipy a tak, že chlapy usínali v té mašině, protože jeli prostě ve podrobní, že tak dala nic. A když měli noční směnu, tak se fakt najednou stalo, že ti chlapy usnuli a pak profičili nějakou stanici a prostě nějaké prusery. Tak oni tam od té doby zavedli to tlačítko, že musíš já nevím, jednou za minutu nebo za nějakou periodu zmáčknout, že funguješ, že nespíš. A on říkal, ty jo, jako to fungovalo nějakou dobu, ale pak prostě chlapi spali a normálně podvědomě dělali tohle, jako, že normálně usnuli fakt a dělali to tou rukou. A ty pusely se potom projevovat dál, no nic, tak udělali prostě tlačítko jako dole a nahoře, jako aby prostě si měl, víš, jako střídavě, aby si měl, nebo jsem tam si musel mažnout toho horní, aby prostě to spaní to. On říkal, ty vole, chlapi spali i takhle. Jakože prostě, to je neskutečné, jakou cestu si stejně najdeš, jakože ten systém vždycky porušíš. Jako. No. Tak. Takže vítáme, nejezdíme letadlama, vítáme vlakama už taky. Na koni! Už je naprostý nesmysl, výtahy jsou bezpečné. Jo, musíte výtahama jezdit, protože nevím, co děláte. Dneska zrovna bylo nějaké video, že někde v Jižní Americe teda podotýkám, že nějaký výtah nezastavil až ostrov, jo? No, to jsem ti říkal. No, bylo to v Jižní Americe. Mají to přemají normy. Ale vlastně, jestli tam mají nějaké. Jestli vás to zajímá, jestli vám to něco řekne, asi spíš ne. Prostě takhle z té karty prostě si beru ty informace, které potřebuju. A to je ten kus toho C-sharpového kódu, který byl na to RS232, jo? Ano, to obsluhuje to RS232. No vlastně jede to... Mám tady nějaký komunikační manažer a ten prostě posílá requesty. Jo. Prostě gen monitoring, zadám si, co potřebuju, pokud mi přijde odpověď, tak se zavolá tady ta pohod funkce. A je zajímavé, no. Jako denním chlapem je pro tebe jako jaké prostředí? Děláš jako finové? V Cčku nebo v ničem? No, já dělám Cčku 8 baru hlavně. Jo. Tohle mám... S tím C-sharpem jsem začínal z důvodu toho, že jsem si právě třeba psát takovéhle podobné jednoduché, relativně jednoduché programky. Potřeboval jsem psát co nejrychleji. Nepotřeboval jsem s tím strávit prostě měsíc. Chtěl jsem prostě, ladil jsem hlavně hardware, jo? Takže potřebuji vědět, jo? Zachytávat mě, vizualizovat nějaké věci a tak z těch karet. Takže ten C-sharp na to byl ideální. A tak časem to přibývaly další věci. To programování dneska už je otevřená věc, jak zná člověk ty principy, nebo trošku ty principy, tak už je to celkem v čem programuješ. Takže tak, no jinak, někdo tady, když si vzpomínal prostředí Brackets, tak vlastně celý ten projekt kudělanský, to jsem vlastně popsal v tom Brackets. Prostředí? Viděl jsem tam Viva, viděl jsem tam Brackets, viděl jsem tam studio. Každý jazyk jiné prostředí, víš? Brackets jsem měl fajn, docela rychlý a s chodou okolností vlastně psali taky Node.js. Jako na ty desktopové aplikace, což je na tom to nejzajímavější. A funguje celkem pěkně. To člověk mezi sebe nějakým pluginama a nespomalí se to. Ale jo, funguje to pěkně. A jinak asi tohle celá ta aplikace, to jsou nějaké ty
No tady jsou ty, tady to, co se mutuje. Klasicky prostě Vius. Oni používají nějaký šablonovací systém AES. Tam, ale říkám, s těma šablonama tam de facto ani moc nepracuje, jenom to jakoby před vyplním vždycky třeba ty detaily nebo něco takového. A se tohle to, co zobrazuje celou tu tabulku. Takže de facto, jak jsem psal Michalovi, de facto nic moc na to není. Nevím, jestli vás ještě něco zajímá, nebo chcete se to na něco jiného, z jiného soudku, co týče výtahu. Jo, bral jsem to jako, chtěl jsem si to vyzkoušet, tady tyhle webové aplikace, tady ten webový vývoj a jestli jsem schopný prostě to nasadit v tom našem prostředí. Tak, abych to zhrnul. A ten agregátor, myslím, že budete mít to, jako ty říkal, že to přepisuješ do C-čka? Nebo... Už to mám přepsat do C-čka. No, já jsem si říkal, že bych to ještě stihl implementovat na nějaké desky, ale už jsem to nestihl. No, ale mám tam achystané nějaké boardy vývojové, tak bych to chtěl rozjet, protože teď vlastně jsme tam rozjeli takovou návštěvní místnost, kde máme nějakou simulaci, máme tam nějaké výtahové skříně, ale je tam motor, který se točí a tak. Říkal jsem si, že bych to tam někde šoupl bokem. A... Takže jako by platilo se ti to napsat v C-sharpu a potom přepsat do toho? Víš co, šlo o to, že my vlastně pro nastavování těch desek a prostě jako pro veškeré servisní účely používáme Google aplikaci, jestli se spustí. No, což je aplikace, kterou psal bývalý kolega, psal to v OpenPascal, ve Free Pascal. Což jako nevím, jak pro vás, ale pro mě Pascal je peklo. A nesnáším ho, tak jsem si říkal, že prostě, že si to radši začnu pomalu předělávat něčeho drnějšího, což je pro mě musíš jak dotknout. Takže samozřejmě stěžení je prostě zvládnutí toho protokolu, který je opravdu dost komplikovaný. Čímž se přesvědčil vlastně i náš externista, který píše podobnou aplikaci, ale píše pro Android. Tak strávil jenom asi 4 měsíce laděním toho protokolu, než zvládl tu komunikaci s tou kartou. No, takže... Ale dozmu právě k tomu právě zdroje, které jsou napsané v tom si šarku. Na ten zamarin, to znamená jako... No, dívali, ale to je zase, je to všechno o penězích. Pokud bych to protlačil ve firmě, aby se to koupilo, nebo aby se zaplatila ta licence, tak určitě. Obávám se, že to asi neprojde. Ona nevím, kdo tam stojí, já myslím, že nějakých tisíc dolarů na rok, jak tam předplatné tuším. Myslím si, to je čistý. Zajímá, jak dlouho ti trvalo, si nás to ukazoval, jako implementovat. Jako celý ten stack, jako že si napsal C-sharpu, vyzobáváš, Node.js. Jako... Tak tím, že jsem už vlastně měl tu knihu hotovou, tak asi celý týden. Týden, včetně těch jako věcí, které si nezná, jako detailky, websockety a tak? No, jakože ta úplně opravdu první verze, která jako, ve které nebyly žádné animace, nic takového, to mi trvalo dohromady asi 3 dny. Mm-hmm. Já říkám, nejvíc času jsem paradoxně právě strávil. To je vizualizace. To vizualizace, jo, s těma prostředkama a tak. To mi trvalo asi 2 dny, než jsem udělal tady tu šachtu. A to je jako dobré, tyjo, mě jako aniž bych jako o tom zohloubky si nějak opídil, jak co dlouho to, tak jako týden času nějakého vývojaře, to je paráda, jako jestli jako, rozumíš? Navíc technologií, se kterou jakože si přišel v podstatě poprvé do styku, to je jako dobře. Tak něco málo už jsem o to věděl právě, tady z těchto sezení a tak, no. Takže už jsem aspoň, víš co, ta bariéra už jsem šel, na jistotu po některých věcech, o kterých už jsem věděl. Že jsem zase netrávil čas tím, že bych hledal den dva, jako co bych na to vlastně použil. Jo.
Ale jako věděl jsem, že vizualizovat, když se něco vizualizovat, že ta D3 není špatná. Jo, jo. Takže jsem šel prostě po to. Ten Twitter taky, podstrát prostě, věděl jsem, že když si něco jednou už nastylovat, jo. Je to ideální. Ale jako chápeš, jako mě to fakt přijde fakt parádní, že to je takový, jako myslím si, že většina z nás prostě funguje v nějaké omezeném prostoru, že prostě děláme v nějakém jazyku nebo nějaké technologii, ale tohle je fakt jako fuze prostě prostě velice široká, jako a přijde mi, že jako mě třeba osobně je úplně jedno, jestli jako do detailu víš, jako co to obnáší dělat nějaké nodu, nebo že tam nevíš o nějaký detail nebo tak, ale jako jenom to, že si prostě vezmeš kus nějaké karty a celý ten řetězec dotáhneš do toho, že prostě tady někde v prohlížeči nebo s telefonu tady klikáme, no to funguje. Tyjo, je to jako fakt jako počin jako parádní, jako mi to přijde. Díky. Ne, ale jako fakt, jako to je super, jako já třeba víc obdivuju jako tuhle schopnost pojmout jako do šířky jako nějaký problém a nějak ho zrealizovat, i když ne třeba do detailu jako úplně dokonale, než být odborníkem na nějakou velice úzkou množinu. Jako, no, to je asi sporné, jako jak specialistou nebo být široký. Já se vždycky zaměřoval spíš na ten přehled, protože jsem si říkal, když už budu potřebovat ty detailnější informace, tak se to rychle naučím. No. Ale to máš ty těchto paretovo optimum, jako 80% jako by za 20% úsilí a... Jo, jo, přesně tak. Až prostě budu ladit, až budu ladit nějaké detaily a přístup a nějaké práva a takové věci, to bude překvapit. Já osobně jako fakt takovou tu prototypovací fázi mám strašně rád, protože ta práce je rychle odsejpá, velice rychle vidí výsledky, to je hrozně uspokojivé. Ta karta, jako když se dostal prototyp, fyzické té karty, tak vlastně první výtah s tím je za 3 měsíce. Mm-hmm. Ale už to 5 let vědí. Mm-hmm. Takže je to tak, jo, vlastně pravdě. Jak říká Peťa, prostě 80% je strašně rychle, a ty 20% s tím se čím vyprve roky. No, ještě vždycky to svojí této vibraci, to jsou technologie, víš, jako jít do Node.js, nebo MVCčka, nebo Lightnu, nebo... Jo, kterou? Dneska máš takovýhle výběr. A ty jsi to tak krásně skloubil, víš, jako ty něco v C-Sharpu, něco v Node, něco v Já jsem bral, víš co, jak jsem říkal, jsem zdechlý člověk, takže já jsem bral to, co mi v ten moment přišlo nejjednodušší, nejrychlejší. Nejjednodušší tutoriál, který jsem našel, jo. No, tak jako karta, ta už funguje, to neřeším. V C-Sharpu jsem to měl hotové, tam jsem si akorát udělal nějaký ksicht a prostě obsluhu těch serverů a nějaké blbosti. Jo, převod 3D do JSONu je triviální, tam přes... To jsem tam možná... Ale to vy to určitě budete znát jako C-Sharp páři. No, to se používá ten data kontrakt JSON Serializer, to je bezvadná věc. Funguje to pěkně, není s tím problém. Takže jsi nepoužil JSON, ne? Co? Nepoužil JSON, ne? Normálně. Ne, víš co, s tomu jsem se ani dostal. Já jsem si našel první tutoriál, který jsem narazil, tam bylo to a to. To jsem nějak zapouzdřil. A nebo první dobré, jako. Funguje, jo. To záhodí, jako. Jo, není to možná ideální, ale prostě tu přijdu, jo, tak jak ji mám, prostě tak... Ten JSON to jsem měl. Ale to není, co to. To že není problém. Jo, jako určitě, říkám. Jako můj stěžení práci je prostě C-čko, jo. C-čko je jenom C-čko, C-čko assembler. Takže to je zase prostě o ničem jiném. No to je jiná práce. Dobré, tak je to možná. Jo, už to vyhneme. Ještě díky moc, že jste si vzali slovo. Oba dva.